Chcel bych sa poděkovat za nomináciu Verbisovi a týmto videjkem. Budu mít důkaz, že jsem ho splnil. Pojď, to dáš? Co ti jebe? Chcel by sem nominovat dálej paní Beatu Kajšmentke, pána Traktárka a dálej naposledy Mirovu Šmajdovou Manku. Ale ne, srandujem. Co do toho tak dýchtíš? Jebe. Nejebe ti. Co ti jebe? Počkaj. Takže dále bych se chtěl nominovat Láďu Županiča z Tejstela, Míšu Mikesa Jurovatého a Andreja Hazi Jazlingera.